sklepano, ne? No já to zkoušet nebudu, vy jste mi minule pěkně lhali. O, kurňa, kde? Já ale musím jít, chápeš? Musím jít. Musím. Já! Já jsem Selek, dřív než jsem Selek. No to jsem Selek. Tak jo, dejme tomu, že tohleto se vůbec nestalo a že to všechno krásně fungovalo. Dobře? Dobře. Žádný kozy v chatu. Klídeček. Dámy a pánové, já vás vítám u tohoto hororového vysílání. To, co jsme viděli před chvilkou, jsme neviděli. Dobře, to zůstane jenom mezi námi. A teď vás vítám u hry Emily Wants to Play. Citro, ten pocit, když chroupáš nudle do polívky. No jo. Tak hlavně nechroupej misku. Tak. Už to začíná. Už je to tady. Tak nejdřív zkontrolujeme, jak to vypadá u sklepa. Dobrý. Honem, než se objeví další loutky. Kde pak si Emily? Ježišmarja! Já jsem si ho vůbec nevšiml. Já jsem vůbec neslyšel, že se tam objevil. Kurňa. No, dobře, to nevadí. Restart. Restart, teď to zvládneme lépe. Moje prso, teda moje podprso, teda srdce. Sírové nudle. Sírové nudle. Já jsem Selek dřív, než jsem Selek. Nevím už, jak jsem to řekl. Ono to vidíte v chatu, však to tam krásně vidíte. Já už to nepamatuju. Z hlavy bych vám to rád pověděl. Dobře. Počkat, slyšel jsem chichot! Aha, mě nedostaneš. Neřechtejte se mi. No tak, zmiz, kukuč, bububu, pryč. Hej. Běž do háje. Čau. Ježišmarja, se teleportovala. Já nevím kam jsem chtěl říct zrovna. No ještě ty se do toho tlem, ježišmarja. Je tady olympiáda tlemení. Tlemení tady. Ach jo. Mě úplně mozek sebou cuknul. Jak jsem Selek. Teda on Selek, já jsem Nelek, on Selek. To je, panečku. Ježišmarja. Velebnosti už se perou. Lag. No jo, to vidíte, jak je to strašidelné, až se to laguje. Ten je strašidelnější pro streamera. Bububu, no lek. Žechtám se ti, tak se mi nežechtej. Dobře, pokračujeme. Vypadá to na zdařilé vysílání, půjde-li to tak, jak nám to jde doteď. Chichochu, chache, ne. Chichochu! Skubidubidu, já už jdu. Mám dneska spoustu. Kukoč! Haha, mám tě. Kurňa, nehejbu se. To bylo humorné. Zmiz. Děkuju. Dobrý, tentokrát tu není Chester, dobré vědět. Tady taky ne. Počkat, není tady? Není. A co tady? Oh, mami! Já ji vezmu. Hej, puste! Puf, krásné, já jsem kouzelník. Říkejte mi kouzelník. Už se nehejbu. Takže takhle vypadá stalker. Jo, přesně. Puf, už zmizel. Kde pak jsi? Citron tě najde. Neutečeš. Hahaha, pryč. Kde pak jsi? Zlatíčko, já tě vidím. Mě neutečeš. Já jsem viděl i tu Emily, ale já tam nemůžu, protože jsi tady ty. Vypadni. Běž pryč. Kuk. No kuk.
Ať už si fuč. No fuč. No kťá. Tak. Už vyfučela. Nehejbu se. Puf. A mám tě. Ne. Battersea, ne. To není Butters, sakra, teď já jsem se spletl, to je Chester. Proč jsem řekl Butters? Myslím, že Crouch Parku to má daleko. Tak nic. Ale byli jsme velice blízko a já vím, že to bude v pohodě. Vím, že to zvládneme, protože tohle je strašidelný vysílání, takže já jsem to musel pokazit a vylekat vás, chápete. Nemůžu si dovolit vyhrát hned na poprvé, využít svůj skill magický, ne. To nejde. Magický? To už pak není skill? Okouzlující. Ano, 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 ano! Kukuč! A mám tě! To ty si objednávala tu pizzu, co? Kde máš peněženku? Jestli je tam, kde myslím, tak si teda pěkné čuně. Jsou tam 4 loutky. Mr. Tetris? A tak proto jsem to spletl možná. Chester? A Kiki, ano. Ježišmarja. Já ti bych to prdala. Ha! No přesně, to jsem přesně tam šla, toho se bojím. Dobře, ale tohle jsem jen tak zkusil. Jaký je cíl té hry? Přežít celou noc. Si poslíček, který měl doručit pizzu, jenomže jak jsi zjistil, tak ji objednal někdo, kdo tu asi není, nebo ji objednali ty loutky a za tebou se zabouchly dveře. Takže, nedá se nic dělat, musíš tady vydržet. Ono se potom mají v nějakou hodinu otevřít dveře, ne, jste říkali. Prosím, ale to mi když tak napište. Bav, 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 lek, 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 cvrk, cvrk, cvrk. Já to chci vzít do toho sklepa, ať to máme nějak systematicky. Nejde po mně, haha. Dobrý, je dobrý vědět. Ano, šest... Kurňa, kde je? Ti se schovávat u letnice, abych tě nepraštil dveřma? Bum! Počkej, bum! Počkej, bum! Tak ne, skoro. Teď jsem se lekla, no vidíš. Paflek, cvrk. Puf! Puf! Já se nehejbu. Já nevím, jestli se zasmála nebo ne. Jsme mrtví, když tak. Chestera nemám rád. Můj nejmíň oblíbený charakter. Počkat, kde může být ta baba? Šla baba okolo rybníka a vytrčila prdela komíníka. Oho, šla baba kolem rybníka. Abych točila prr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 
Vidím tě. Pauzní to, jdu si pro pití. No já bych rád, ale... Musíme jít dál. Veď mě dál. Běž do háje. Počkej, já tě... Já jsem přesně věděl, kde jsi, já přesně věděla, kde jsem já. A ty jste mě vylekali obě na jedno, krásný kombíčko. Citron na dvě holky, nádhera, člověk by neřekl, že je to tak děsivé. Moje srdíčko dvě holky neudejchá, asi jak to tak vypadá? Dobře, moje srdíčko neudejchá. Hej, citrone. Srdíčko, slyšíš? Nebudeš dejchat, ne, nesmíš. Chtělo jsi být plícma, ale nemůžeš. Zakazuju ti to. Ne, to nejde. Dobře. Teď to zvládneme. Já jdu. Sklepa, nepole, já jsem rozsvítil, mi to nedošlo. Mně to vůbec nedošlo, že nesmím rozsvícet. Jsem zrovna chtěl začít zpívat, že já do sklepa nepolezu. A ono tohle. Tak jsem se lekl dobrovolně tedy teďka. Ale vůbec mě to nedošlo, úplně vždycky se odcuknu. Ale nevadí, jedeme dál. Ach jo. Thank you.
tady není. Kde není, tu není. Kokoč, kde jsi? Ho, tady jsi, já jsem tě neviděl, splývala jsi s kuchyňskou linkou. Je u mého klína. Ano, to je hezké, to se vám vede, pane Tetersy. Vidíte, jak ho vykouřil. Co mluvám, ale já jsem se to k tomu dýmu nemohl odpustit. Hej, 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 kde pak jsi, Emily? Emily! Emily! Ah, ne! Tetris! Ne! Já se posvedl. Tetris, ne! Ne, hýbu se. Puf! A ty bys taky mohla, puf! Dělej. Dělej! Puf, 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 puf! Dobrý. Tady není! Tady není, Emily! Je tady? Není! Pryč! Nehejbu se! Jsem mrtvej! Jsem mrtvej! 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 Jsem mrtvej! Všichni jsou mrtví. Puf, Dave, no to je bezva, já jdu pryč, já to vidím, vy nic taky nevidíte. Tak tohle, to jsem ještě neviděl. Tohle to jsem ještě neviděl. No nic, ahoj Vicky. Co to bylo? Dobře, jedeme dál. Já jsem vám i oči zakryl a ona, nic se říkám. Ach jo. Dobře, ale teď to zvládneme, vážně. To musíme. Jak se tohle mohlo stát? Ach jo, no nic. Pardon, v pohodě, věřím tomu. Dobrý, dobrý, hlavně rychle dojdeme do toho sklepa, ať to bereme systematicky z jedné strany. Ne, Tetris, ne! Dobrý. Mimochodem, mám ji. Hele, tady v té místnosti Tetris bejt nemůže, takže já tady zůstanu. Já se k ní otočím zády a nic se mi nestane. Vůbec se nehejbu! Já ji totiž chci vzít až v pozdějším čase, aby jakoby utekla větší část noci, chápete? Protože čím... Prej, že nemůže. Počkat. Faded. They see me rolling. Žirafa! Co nám tím chce asi ta hra říct? Smys. Smys, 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 smys. Smys. Tak. Faded. vlastně faded bylo hrozně trefný na ten efekt. No. Mám tě. Nehybu se! Co lezeš za ten stůl? Kukuč, aha, ty seš ale blbá. Já tady počkám. Otočím se k tobě zády a nic se mi nestane. Jo. Dobrý. Víte, čím díly necháme, tím větší část noci uplyne. Chytrý. Občúraný. Umírám. Neumírej! Kde je? Jak natahuje ruce. Já jsem, no jasný, celá party, kdo ještě chybí, Santa Claus. Když vím, že nás Citron ochrání a vždy nám zakryje oči. No přesně, tak se vůbec nemusíš bát. Zmiz. Zmizni. Zmizni. Počkej, já si jenom vezmu. Zůstaň tam, kde jsi. Kurňa. Dobrý, už zmizela.
Fade it. Jestli teďka umřu, tak na to kašlu, tu hru hrát nebudeme už. Blik, blik. Že by se vykouřila do té velké místnosti? Ne. To jsem slyšel teďka nějakou žárovku. Kurňa, já už se vůbec nehejbu. Puf. Teď. Vidíš, krásný efekt dýmu přidali. Kdo pak je ve skříni? Nikdo. Citron. Tak budeš v ložnici. Jak to, že tu není? Kde je? Ona tady není. Ona zmizela. A teď jsem asi slyšel ještě tu... jak se jmenuje, kurňa? No ty ne, ty vole! Kika, jo. Čika, vidíte, všechno je to podobný. Zůstaň dole. Zmiz! Puf, já jsem to říkal. Kde pak jsem jí zapomněl? Hej, pust mě! Mě drží za zadek. Puf, no vidíš, vidíte, zase mi ho... No to ježišmarja. Či kde pak jsi, zlatíčko, zlatíčko, Emily, kde pak jsi? A ty trsi, ne? Pryč, pryč, pryč! Tohle jsem sice trochu přehrál, protože jsem věděl, že to přijde, ale vyjádřilo to moje emoce, prostě... Dobře. Věděl jsem, co přijde, nalek jsem se, ale stejně. To bylo spíš naštvání, než cokoliv jiného. Dobře. Mám téhle hry akorát. Na to, abychom si to zahráli ještě jednou. Kika pod stolem, no jasně. Čika je babičina Fena. Jsem přemýšlel, že budeme mít kočku v Čiku, ale nakonec to není Čika. Však víte, jak se jmenuje. Stran se neleká, on je velký lučina. Přesně, jsem velký lučina. Tyjo, teď už jsme měli tak jako... přes půlku toho času za sebou, to mě jako mrzí, že jsme to nedali. Mě zajímalo, kde byla. Tady není. Chochochochocho, to jsme se nasmáli, chichochochocho. Chichochochoche. Pof. Chichochochache. Chichochochache? No a bych... Ne, tetrsi, ne! Musím počkat, až zmizí. Nemůžu se hejbat. Ženská, zmiz, dej si jablíčko do chřtánu, to vypadá jak paprika na dálku, spodek od petky. Už je pryč, vykouřila odsaď, jak se říká, vysmaž, tak to bylo něco, kurňa, nehejbu se. kde pak si, a ty trsy, já nevím, že se to rýmovalo. Ne, mám tě! Nezavírej mi před nosem, je to slušné. Kukuč, není tu. Pomalej se ty dveře otevírat neumí, jdeme do koupelny. Ale teď to bylo na místě. Tohle by měl někdo zremixovat. Jo, takže diváku, pověřuju tě tím. Udělej to. Proč to hraju? Proč já? Za co, pane bože, za co? Už mě to nebaví. Raději mám holky toulavý. To ne. Pak se z člověka může stát bezsexuální hostinský. Da, a kukuč, koho pak jsem to našel, ale koho pak si to nevezmu ještě? Počkáme. Počkej, já se k tobě otočím zády, aby se když tak spomnula u tebe, baba jedna. Tetrs. Fade it. Počkej. Jak to uděláme? Já tam zacouvu, co ty na to? Hej.
Kokoč. Seš pryč? Jo. Ty zmiz. Zmiz. Počkej, židle. Zmiz. Kokoč. Koukám na chat a nic se neděje. Ho, puf, dobře. A ty, co mi, zrovna jsem chtěl říct, že mi něco říká, mám jít tudy. Něco mi říká, zastav. A je to pan Tetrs. Tam to byl Chester, já jsem to spletl, jestli jsem mu řekl Tetrsy. No co? Vy mi to odpustíte, pro ten rým to stálo za to. Nehejbu se! Zmiz ty hmyz. Díky za rým. To je teda prdel, no. To je teda prdel, Evičko. Subscribeři, já vás pověřuji povinností napsat Mac prdel do chatu. Když už Tetrsy. Už zase? Já tě asi praštím. Jestli na mě teď vyskočí. Uhni! A jsme v háji. Já si plezu do rožku. Do zámku dám ponožku. Nech mě. Na kliku dám ponožku, jsem chtěl říct. Jo, dobrý. To není Tetrs. A jak to teda je? Povězte mi to. Prozraďte mi svá tajemství. Pane prezidente. Já nic nevidím. Dobrý. Ústavní činiteli. To byl Chester. A jo! No, Tetrs to vidíte, já to furt pletu. Já moc dobře vím, že Tetrs je ten clown a Chester je ten řvoun. Ne, to je citron vlastně. Ale stejně. Tady není. Nehybu se! Já jsem se vůbec nepohnul. To je jako takový typ titulkový scény prostě. Když čekáte, to skončilo a ještě tam prostě něco vyskočí, no. Prostě musí jakoby využít všechny ty animace, co naprogramovali, že jo, naanimovali. No, já si myslím, že toho bylo z této hry asi akorát, takže pokud se vám to líbilo, určitě budu rád, když, jak to znáte, zanecháte palec nahoru a když budete chodit na streamy.